Ahoj lidi, tady máme part 2, kdy lezeme do potoka. Zase jsme si tentokrát lepší obuv. Ty vole. Kámo, to fakt ale funguje. No nic. Kámo, já jdu bez toho, mě se ten pytel roztrh. To boje. Jo, mě se roztrh. Kámo, tady ještě obtisk od Jirky. Kámo, mě se to roztrhlo. Kámo, mě se oba roztrhly. No. Kdybychom si to dali a se spojili bychom tam. Jo, však tam se skočíme. Nepůjdeme úplně nakonec. Ne, půjdeme jenom malinko. Tam je to hluboký, tam se bojím, že tam spadnu. Kámo, tady je, kámo, to hlubčí lidi. Uka. Co dělej? Už to tady začíná. O ne, už to Kámo, začíná. ale toto bláto trošku. To prší. Kámo, hej, tak jdeme dál. Co nic nestane. Kámo, tady je ale to bláto. A to pomalu jdi. Kámo, vy máte ty igelity. Možná u sebe ještě jeden. Dobrý, nejsem špinavý. Lidi, mě se roztrh igelit. Kámo, tady to je hluboký. Lidi. Tady si to pamatuju nejvíc. Tady Vojta spát. Jo. Kámo, tady. Lidi, to je fakt hluboký. Ne, jdeme, to dáme. Ale můj... No. Neboj to, můžeš mi dát ten jeden. Já už nemám. Už nemáme nic, kámo, to je hluboký. Kam do hazu, tady to fakt hluboký, ale. Ty vole. Kámo, tam bych nalez. To přeteče. Kámo, pamatujete si to lidi, koukejte. Ty vole, to je úplně vytopený. Kámo, tamhle to ještě bylo malý, jako jak je to velký. Projdem. To asi neprojdem, no. Ne, tady tak skončí. Kámo, nás zase vytopil botu. Pomoc. Ty vole. Kámo, dobrý, ale mají čistý. Ještě, že máš ten sáček. Děkuju. To už neprojdem. Zkusíme pamatovat. A tady končíme tady. Hej, zkus to skočit. Tamhle to. Nedáš to, Vojta, ale. Je tam. Jedině, že bychom to vylezli a skočili bychom tam. Vojto, používej tady ten klacík. To nepomůže nás. A dobrý, ale tady to není hluboký na sobě. Tady to skočíte, pak? Ne. Mi to. Nebo vylezem to tady. Kamo, pokud je Já bych to vylezl prostě, já bych to vylezl. Co myslíš, že já? Kamu tohle nepřelezem. To nepřelezem. Jdem to vylezem. Lidi, my se budeme snažit, aby jsme to přešli. Ne, to dáme. Hoši, to dáme, našel jsem cestu. Já to nezvládnu. A jo, už to vidím. Ale to je riskantní. Kamu, já tu celý. Já taky. Myslíte? Takže ono by se to dalo, ale... Lidi... Sorry. Ty vole, já jsem se mokrý. Do prdele. Tady to nedáme, Vojto. Oh. A jak tam nic není? A my to přelezeme a pak to přeskočíme. No. Pak to. To je vejška. A my to nevylazí. Nebo že bychom to vylezli tamhle. To bude jednodušší tamhle vylíst. To má. Jo, to Já tam vylezu a vytáhnu vás. Počkej. Drž telefon. Nebo já to zkusím tady. Já vás vytáhnu. Já už potřebuji podporu, počkej. Ti budu nasledovat, já tady natáčím. Já to zatím zastavím. Dolů. Lidi, našli jsme novou cestu. Ty to jenom vylíst. Hoši, potřebuji pomoc. Naso, pojď. Naso! Už špinavý, pojď. To je úplně jedno.
Ale pro můj rodiče je to. Kámo, podrž to ti říkám. Podrž to. Ne, protože tady je to lepší. Jo, vidíš. Svákuj tam, Baťo. Počkej, bacha. Ne, já ti vytáhnu. Vytáhni. Les! Les! Giat! Don't check the gas. Dobrý. Ale Vojto, jak se... Jak vaše boty pořád jsou čistý? Chceš pomoct? No se pojď. Tak já vytáhnu. Riz! Já budu natáčet. Kamu, kde mám mobil? Já budu natáčet. Tak na to šáhu vytáhnu. Počkej, ty jsem Chceš pomoct? Buď spadnu, nebo jsem mrtvý. Lidi, Vytáhli jsme ho. jdem. Tak teď jdeme dál. Lidi, omlouvám se, pokud teď nic nevidíte. Lidi, tady ten chlapek myslí, tady je dobrý být v potoku, ale. Tak jdeme dál, lidi. Ty vole. Kam? Ty vole. Tak louži. Ty vole, pozor, pozor. Kámo, hej, pozor, tady to klouže. Tady spadnem. Tady vyš... To se skočíme, no, to je konec. To je asi konec, Vojto. To je hrozně vytopený. To ne, to asi nedojdem. Vojto, neskus to. To ne. Pojďte nahoru. Ještě pojďte dál. Tam, jak je tam ta cesta, jak jsme vylezli minule. Tamhle. Tam je úplný. Počkej, tam jsou lidi. Tam je naše vychovatelka. A jo? Tam bych teď nelez. Jo, jdeme jí pozdravit. Koukaj. Jdeme říkat Lidi. nashledanou, pojď jdem. Tak Kde je zachytý ty vole. Ty kámo, ale bys říkal, to nedělej ani na schvál. A proč? Co jsem málem zabil. Tam to nevle. To dáš. To nejde. Když jsme vylezli, tak musíš je slíst. Vojto, to je tvůj konec život. Paťo, ukaž mi kameru. Ty